Takže sedíme tady v Bugince a vyrážíme na Burj Al Arab Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to Inside Burj Al Arab Tour. My name is Naim, along with Mr. Artem. We will be your buggy driver. Takže první část prohlídky je, kdy nám tady zastavil před hotelem a můžeme si udělat pár fotek, videí. Průvodce říkal, že tady kolem hotelu jsou jenom soukromé pláže, no, na které se tady vůbec nedostanete. Jenom pokud jste ubytovaní tady v těch hotelech okolo. Mělo by to tady být ze zlata, že? Všechno. Mám pocit, že ne, jakže to je nabarvené na zlato, ale právě zlato by to mělo být tady. Takhle se tady prý u takového stolu se zlatýma příborama. Welcome to the Royal Suite, the jewel in the crown of the Burj Al Arab. Please, come inside. Welcome to the living room and the TV room. Dámy a pánové, tohle je zlatá televize. Zlatá televize LG. Welcome to your bedroom, the queen bedroom. Tak to byla prohlídka hotelu Burj Al Arab. Myslím si, že to stálo za to podívat se na ten luxus. A teďka se jdeme vyplesknout na pláž. To je aktivita, kterou si můžeme dovolit. Ne tady bydlet v Burj Al Arab.
Co jsi dala na jídlo? Zmrzku. A co ještě? Bubble tea. Prostě jdeme do restaurace na večeři a Verča má prostě takový těžší výběr vždycky, no, protože nejí zeleninu, tak si dala na večeři bubble tea a zmrzlinu. A pak je vytočená, že jsme šli prostě do takové restaurace. Je to tady, Verči už teda donesli hlavní chod, my ještě ne, my ho ještě teda musí uvařit, ale Verča má hlavní chod tady. Bubble tea a zmrzlina v kokosu. Je z toho hodnotila. Super úplně. A máme tady hlavní pokrm večera, shrimp pasta. Moc dobré. Jo? Mhm. Čau lidi, máme tady další den. Dneska nás čeká muzeum budoucností. Ráno jsme se vydali podívat k bazénu, ať se aspoň jeden den podíváme tady k bazénu hotelovému. A vypadá fakt dobře. Řekli nám, že můžeme jít i na rooftop pool, takže budeme asi chvilku tady a pak se možná půjdeme podívat i na ten střešní bazén. Přešli jsme do druhého bazénu, do střešního. A je tady krásný výhled na letiště. Teďka se jdeme podívat do Muzea budoucností. Měli jsme docela štěstí, protože tam nebyly už volné lístky, ale Verča to nějak 3 dny v kuse obnovovala, třeba co minutu, a nakonec se tam 2 uvolnili, takže máme štěstí, že se tam můžeme podívat vůbec. Your task is to explore and return with discoveries that can help the present. Teďka se stanu kosmonautem.
As a robot, I don't need to eat. But if I could, the first thing I would try would be a strawberry. The circular shape of the building represents humanity, and the void evokes the unknown and the challenges we will face in the future. It sits on a green mound that represents the Earth. Smarter and more efficient. Always learning and improving how they operate and respond to the world around them. However, it is still science fiction and far from being used on robots like me.